Vítejte u rychlého přehledu novinek z vesmíru. Je to akorát 7 let od prvního startu Falconu Heavy, těžké rakety společnosti SpaceX. Při tomto prvním testovacím letu vynesl Tesla Roadster na dráhu k Marsu. Za těch 7 let si připsal 11 úspěšných startů. NASA otestovala 17 různých technologií, připravovaných pro návrat na měsíční povrch. K testu došlo v simulované měsíční gravitaci při suborbitálním startu rakety New Shepard společnosti Blue Origin. Na internetu se objevilo zajímavé video, kde zaměstnanci SpaceX zajišťují Falcon 9 po přistání na plošině. Společnost vás oznámila, že její komerční vesmírná stanice Heaven 1 prošla prvním úspěšným testem tlakování. Vast spolupracuje s firmou SpaceX. Stanici by měl na oběžnou dráhu vynést Falcon 9 a astronauty na ní bude dopravovat Crew Dragon. Společnost Vast také podepsala memorandum o spolupráci s Českou republikou. Česká republika doufá, že by se na stanici Heaven 1 jednou mohl podívat český astronaut Aleš Svoboda. Vynesení stanice na oběžnou dráhu je nyní plánováno na květen 2026. Na internetu se objevilo video se zbytky destiček z tepelného štítu Starship 33, která explodovala při 7. testovacím letu. Podle všeho se některé kousky objevily i k prodeji na eBay. Španělská společnost PLD Space se pochlubila fotkami palivových nádrží své připravené rakety Miura 5. Ta by měla mít znovu použitelný první stupeň, který bude přistávat za pomocí motorů v kombinaci s padáky. Ke startu by mohlo dojít na začátku roku 2026. Zaměstnanci SpaceX začali na základně Starbase připravovat konstrukci, která bude pravděpodobně používána k nakládání satelitů Starlink do Starship. NASA zveřejnila první výsledky z rozboru vzorků dovezených na Zemi z asteroidu Bennu. Ty podle všeho obsahují prvky potřebné ke vzniku života. SpaceX začala na Floridě budovat velkou továrnu na výrobu Starship. Vedle rampy, odkud startují Falcony 9, už se i připravuje věž pro Starship.